Let's light it up, let's light it up until our hearts catch fire. A bude to teplouš i na držku. Takže prostě mi přilepí youtubera a já se ho budu ptát na nějaký otázky. Díky za otázku, měj se. A musím odpovědět jenom ano, ne. Ano, ano, ne. Tak jsem prostě chcíp. Ano. A prohrál jsem. Nevidím, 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 nevidím. To můžu přečíst. Je to kluk? Ne. Teplouš? Ano. Adam Jícha. Ano! Teplouš? Ano.